Máme tady mistra, je to on. DJ Vinco, jo. Kluci, holky, DJové byli všichni dobrý, ale já bych řekl, že nejlepší nakonec je tady právě teďka tady. Výborný, I love you, techno. Jo, tak to je šéf minulý. Holky, kluci. DJ Vinco. Tam nejsiš vidět, je to přiblížený. Ale to ještě Buňo už to máme. Toho? Buňo. Jo, tohle. Ale to vidíme. Hypernova Hradec. Tady takhle žila tam a je to tady je. Co? Já nevím, co to chceš. Hypernova. Hypernova, no. Ta je vedle obě. To je Hypernova. Hypernova, jo. A je vás takhle a tady je co? Tohle je. A to ale to má takový. Jo. To je dobrý. Hypernova a tady je něco tady. Já jdu tvoje, jo. Hypernova? Mandarín. Vedlejší. Tady, ale Nevím. byl to bordel. Byl to bordel? Ale to zjistě jaká hospoda. Jo. Nevím. Nehle. Vole, za 150 000 korun nikdo neví. Hele, zeptej se jeho. Ten to bude určitě vědět. Teda myslím. On je zde u Gejsu Hradec. Karlo! Ano, Karle. Tady máme Hypernovu. Franci. No. Tady máme Hypernovu. Ano. A teď jdeš taky to samý. Jdeš na Hypernovu. Já nevím, to je jedno. A půjdeš tam na prasky. Praskačka. Praskačka. Jo, vítěz. A tam byl bordel. A v tom bordelu byla party. Jednou teda. Kluci to očrolové, vole, některý tam vysekem, jo. Ale my jsme tam udělali. Piva. Tak pojď jenom ke grilu. Ne. Dochází. Dochází a už si narazit nebude. No. To je vole. Proč to nahráváš takový dálky? A protože se mi tam nechce jít. Ale já to můžu ještě přiblížit, já mám 30 optický zoom. Ale tady má jednu rybu, ale ze zvuku nebudeš nic mít. Tohle jo. Blé. Teď ne, no. Já si budu
Jopner. Ale Cezar, Máte Markovička. Ty chceš vodu určitě, viď? Vodu. Dvakrát vodu. Ne, Dvakrát vodu, jo? Ne, kresně, dvakrát vodu. Ale na trojkrát. Paní Dousalová! Co? Ne, vy jste vlastně... Já jsem Čásková. Čásko! Čáskova. Čásko! Jste neřekl, vole. Já jsem věděl, že jo. Já jsem věděl, jo. Ale tak... Nevím, že Čásku, vole. Oni se prdeli zase, že jo. Čásku! Ty jsi Částek? Ne. To rozumím. Tak kdo je Částek? Karel, ne, ty vole. Tomáš, ne. Tomáš. jsem taky Karel, a ono to teď mě Tady se pozná, kdo není místní. Vole, Ten, co to pořádá, to je můj brácha. Částek. to je Tomáš. No, teď Karel. Jak Karel? To je Tomáš. Říkají mi Karla, říkáme Říkají mu Karle od jak živa. A proč si říká Karl ich? No, protože mu říkají všichni Karel. Karl já, jako. Ano. Ještě tam chtěl dodat ty, ale... Vyplášeš ho, počkej, vyplášeš ho, prosím tě. Já jsem mu... Tady je poslal, jo? Která drogy nebere, ten si šetří vás a už mu to zůstalo. To už je kurva dávno. Lucko! Co tam děláš?